Trochu som na Zanzibare, Dongwe Beach Resort sa to volá. Tu mám svoju izbu. Paráda ináč to. Ja som zvedavý, jak sa tu vyspím. Unavený som jak svíňa. Dobre, toto je moja izbička. No celé dobre, mne to stačí. Majú tu aj sieťky proti moskytom, tak to má byť. Ukáž kúpelka. Dobre. To je akože super luxus tuto v Afrike. No dobre, ideme sa osprchovať. Dobre, tak som sa osprchoval. To je prvý deň, v podstate večer. Celý deň sme zabili len cestovaním. Ale OK. Asi všetci išli večera. Jaj, toto potrebujem relax. OK. Tak dobre som sa vyspal. Let trval 11 hodín s prestupom v Hurghade, kde sme natankovali. A už som tu. Idem sa nájsť. Ideme na to, krásna príroda je tu. Teda nie je Egypt, tu vidíš, že tu prší. To je krajšie. Zelené. Poďme na to. Máme reštiku, tu je bara recepcia. Toto je cestička vlastne v mojej izbe. A tam je oceán, toto je všetko. Idem to kúknuť. Som sa uveledil. Písek. Bazén tu je. To je pekne veľký komplex. Kokosáky. Ježišmária, to kde som sa dostal zase? Keď masérke, to musím vypadnúť a bude opravovať. Aha, you can, aha. Okay, I'm gonna check what you have here, okay? No, show me what you got. Máme nejaká reštaurácia. Pohľad na pláž. Ciao amigo, do you have drinks? Can you do for me some cocktail? Do you have some cocktails or something? Or... Oh, fuj. Dobre, tu je dusno. Idem sa osprchovať.
Pôjdem pomaly na obed, lenže ja som stratený, či ja asi vyššie bývam. Idem hore. Dobre. Chodborici. Trošku ma spálilo. Čo sa tam dole deje? Takže vybavím ten safari park za menej 300 bádek. Keď druhý deň sa začal. Ideme na túru s loďkami na oceán. Teraz neviem, je to živé? S týmito loďkami ideme. Neviem teda, či teraz tam je, alebo či ho vidíte, alebo nevidieť. Počkáme si na to, až sa ukáže. No a potom okolo nejakej jednej, pol druhej budeme mať pripravený práve na tom ostrove Chvále obed, tak ako som vám hovorila. No a kto teda má rád morské plody, máte sa na čo tešiť. Sú mangrovníky. Pesimistý, ale vyzerá to tak. To sú tie mangrovníky. To sú tie mangrovníky. Paráda. Voda je tu teplá jak šťanka. Ale vidím, že jediný jáso sa sem povážil ísť. Všetci sa fotia tam. Ja som to už celé prešiel. Máme takých starých turistov tu.
na ďalší ostrov. Tu budeme obedovať. Pozrite, samé obchodíky. Tu niečo kúpim, možno pre famíliu. Záchody. Wow. Baobab. Já vás upočím, jestli chcete. No, dobrý. No, ale já vás poprosím něco. Teď mám. Dvestoročný baobab. Podľa mňa mám viacej. Som na tom baobabe. Wow. To je vážne stromisko. Hlavné mesto Zanzibaru. Takže ještě jednou, samozřejmě, abychom si v tom udělali pořádek. Takže tvůj Bulgáry. Tak, tady tak. Čedok, čedok. Rýbací market. Dobre trhy, čo? Tak miletička u nás.
Tam je Freddieho Mercuryho dom, tam sa narodil. Thank you, thank you. Peknej krčmičke v Stonetowne. Na tej druhej strane tam máme, počkajte, to je tam. Tam bude ten Prison Island. Tam budú korytnačky. Ja ťa chcú odrbať s prepačením. Dobre. Ideme na korytnačí ostrov Prison. Chtěli, takže já vás poprosím. Tak můžeme, už tamhle vidím, že... Prison Island. Tak, Šedo, prosím, pojďte za mnou. Na mnou. Na mole by mal byť nejaký prípitok, tak ideme to pozrieť. Krásne to vyzerá aj takto v tme. Zvedavý, čo tam je. Má byť beach party, lenže ja nemôžem žiadnu beach party, lebo sa je na opice. Dobre, toto je štvrtý deň, teda štvrtok. A ideme do Spicy Tour, neviem, budú tam koreniny a opice. Poďme kúknuť. Strašne dusno je tu a vlhko. Nehal som vonku veci sušiť a sú viac vlhšie ako predtým. Dobre, čus. Ďalší peš.
Juj. Pekne veliký. Normálne to mám v kľude aj 20 cm s tým chvostom. Rozumný safari park. Ideme za opica. Tak, potřebujete někdo z vás na toaletu? Zatiaľ ne, ale... Žaba zanzibárska. Ale takhle, oni jsou v korunách stromů, takže musíte být všímaví. Většinou mají tady hnědé zabarvení, zase samozřejmě maskující manévr. A tyto oříšky jsou prý údajně, já jsem to nezkoušela, ale údajně jsou prý halucinogenní, tak rozhodně teda nekonzumovat nebo něco takového, ale veverky je konzumují, tak asi budou tak nerozhodně. Ups. Tam tiež niečo skáče, sa mi zdá. Poďo. Působí na horní cesty dýchací, ale taktéž i na pokožku, takže eukalyptus, tady jim je tedy poset prakticky celý prales, ale toto je eukalyptovník. Na eukalyptu taky taková zkouška, jaké zvířátko u něj žije, víme? Koaly, ne? Ano. Ale tady nejsou, tak tam jsou jenom Opičáci. jenom jedny jiné a tady toto je pro guavu, takže pro opičky. My se teď blížíme k silnici, takže budeme we will across the road. Takže budeme... Je to otvorené. Je to, že to je jako voc. Tak a teďko tady jdeme rovnou za nosem. Idem ďalej. Tamhle nahoře v korunách. Opica. Blchy. A dobre. Papaj. Opička. Ty si salamistka. Utíkal som od kompleja. To sú tie mangrovníky. Wow. Mangrovníky. Za vesnicí najdete dvě věci většinou. Hřbitov, což jste neviděli, protože to je docela dost džungly. A pak tady to křoví, tady té trávy. Tušíte asi možná, jakou by se mohlo jednat trávu. Je to citronová tráva. Citronová tráva má v Africe důležitou věc, že nejenom, že to je teda krásný aroma i na kuchyni, ale je to hlavně proti komárům. A z toho důvodu jsou u té Afriky a teda v těma vesnicema ty citronové trávy. Rozmělněte si. Ale tohle je prostě má základní ovoce, který tady zásobuje taky většinu chudých částí Afriky, jelikož tady toho jednoho plodu se nají celá rodina. Zeptám se, víte, jak by se mohlo jmenovat tady to ovocíčko?
nevíte, nevadí, tohle je chlebovník. A chlebovník, když se rozřízne, já pak možná zkusím pak u toho koření, jestli by vám možná dali ochutnat. Ale uvidíme. Teď, když se rozřízne, vypadá to vevnitř jako ananas. Je to takový suší ananas, by se rozřízl, takový žlutá část, dá se tak jako jemně trhat. Chlebovník je základ Afriky a vyrábí se z toho i alkohol tady a lokální. Kdyby si pokupovali alkoholy pak na doma, na Česko, tak nejčastější lokální alkohol je z chlebovníku a nebo z papájovice. Ten klasický. Tady kdybyste chtěli ten klasický přístupný, co máme u nás v Česku, tak se prodávají takové malinké. Možná máte na hotelu takové malinký banánky. A pak je ještě červený banán, ten se využívá na vaření. No a pak jsou, to jsem možná včera říkal, kdo byl se mnou včera ve městě. Tak jsou obrovské banány, ty tady teďka nevidím, jsou takhle velký. Jeden ten kus banánu. Jenom ten se nemůže jíst, to je, když jsou pochutnáte, to je, jak kdybyste jeli poušť. Ten se musí vařit rozřízne, ořech a vevnitř máme muškátový. Tady to červené na tom, tak ta myšice, tak tomu se říká teda muškátový květ a tam uprostřed je muškátový oříšek. Takže klidně teďka vidíte ten nádheru té červeného květový ořech. Je to papája, přesně tak. Takže to oranžové ovocíčko, co máte na hotelu, tak to je tamhle od maminky a tady je teda teďka. Většinou se právě proto zasazují muž, žena. Dobrý salát je papáju. Ano, papájový salát je hlavně v Thajsku takový. Thajská hlavní salát. To rostlinná bola, very nice. Ale tady už tady slyším samozřejmě správný výslov karambolu. Karambol, jestli jste už ochutnali, ono teda asi v českých supermarketech to bude drahá sranda, možná spíš na hotelech. A karambol, jakožto za mě teda jedno z nejsvěžejších ovocí. Je velice šťavnaté, ale i teda docela kyselé. Má to, dalo by se říct, příchuť spíš, pozor, někdo princezna se zlatou hvězdou? Výborně. Odříznou se vlastně ty kraje, které jsou nejvíc kyselé a že se jenom ten střed. Má to chuť, řekněme, jabka, pochutnejte. Pochutnejte trošku, je to kyselý jabko, určitě doporučím. A samozřejmě marakua a nebo nemučenka. Tady ty semínka se vždycky výdají vidličkou, jestli teda nemáte vidličku, tak jestli nemáte kousek, do you have a knife? Yeah, you want to? Okay. For everyone, if it will be possible put it. To jsou ty semínka. Tohle je kakao. Tady máme čokoládu. Základ veškeré čokolády se nachází v tomto kakaovém bobu. Amazing. Kokosu je několik druhů. Tady co zrovna teďka se budete za chvilku pít, jak jsou zelené, ale jsou i červené a žluté. Tak ty jsou... Hello, Jumbo! Hello! Ahoj! Jumbo! Ahoj! Ahoy! Ahoj! Ahoj! Okay, welcome down to Mr. Butterfly, okay? That's the butterfly. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Yeah. On mi říkal, Butterfly mi říkal, že jakmile začne mít strach z výšky, začne zpívat. Tak... Každý měsíc je tady někdo nový, protože většinou padá a střídají No dones už ten kokos. Že? To by som ja bol rýchlejší. Pozrite sa, aký je odlive. Ty kaky. Idem hľadať hviezdice, dúfam, že niečo nájdem. Wow. Ty to zmrdí furt tu behne.
typické kanoe. Sranda, že? Žiadna hviezdica. Ideme ďalej. It's great. It's beautiful. No, run away. Počkaj, give me your hand. Hello. I'll show you a little bit some. Uh-huh. What the? Jumbo. Oh, he's afraid. Oh, come on, come. Come. Ciao. Môžeš ísť. You can go. Oh. You can go. Yeah. We hope so you didn't hurt yourself. It's good. Expensive this shit. Expensive? Yeah. Yeah, of course. 2 million, yeah? I don't know how much is in the shillings. How much in dollar? How much dollar? Because we know. Check, you know how much it costs to phone. You have also. Ah, this is from the. This one. Show me. Actually. Show me like this. Another one. What the fuck? Cool. Yeah. Then we'll show you a. Let's go there. The Nemo? Where is the Nemo? Ah, small crabs. Pole pole, I know, slowly, ne? And this is good business for you here when you are coming from Tanzania. Sometimes it's nothing special, huh? But there in Tanzania, Tanzania not good because no many tourists. je odliv. Koľko tu máme? Ja neviem, okolo 8:15 je ráno. Teplo, jak sviňa. Normálne, pocitovo je 35 stupňov, podľa mňa aj je. Čo to je? To je mušla. Veľa riazy tu, krupice špagát. Ježišmarja, už idú tí masári. Budú otravovať hneď z rána. Ešte si natočím storku jednu. Aké staré mince. Som aj našiel ináč jednu mincu starú. Že ani som ho neskontroloval, čo to je. Ale to bude ich, to je nejaký šiling. Okay. Here was this crab. Crab was it? Ah, yes, yeah. Nemo. Where is mother and father? Mother, father, no? Konečne som zbadal opicu. Pred mojou izbou. Ale maličký.
Chceš? Počkaj. Choďte tam. No, tu máš. Ježišmáro, ešte ma napadnú opice. Dobre? Takto mi nabehli opičky dolné. Ku mne. Dobre ste. Pozri, čo mám. Kam ideš? Seď. Dobré opičky. Keď sa cítim. Dobrý zážitok. Opice mi tu skáču. Mal som zážitok s opicami. Dobre, idem si trošku aj porobiť. Dobre to vyzerá. Stonožka mi vybehla do izby. Veľká. Čo je? Dneska je vlastne posledný deň a ideme šnorchlovať. A ideme do Newgau. Dobre, kde sú všetci? No, nevyspal som sa až tak moc, no ale dobre. Poďme! Som aj spálený. Ale to nie je snežik, to je piesok, ty snežik. Paráda. Ja som bol možno také 3 metre od nich. Super. Čau. Čau. This is a crab. This is a from jungle, not from ocean. From ocean you can eat it. From jungle you eat it. This is No, yeah. to se nejde, to něco z džungle a z moře můžeš jenom jít. Very big.
If someone can catch a fish, it'll be yours. If someone can catch bird, it'll be yours. Kareta, ne? Kareta, kareta. Kareta, kareta. Vidíš to? Tu máš. Počkej. No, tu máš to. Čo máš? Capkovia. Aha. Vyrábajú drevené lode. Hello. Hi. This one is mountain as a material from Morgan, from Tanzania. Okay. And inside, a material from mangrove. Aha. From mangrove. Mangrove, okay. Aha. The water is inside on purpose, or that was just for the raining? From the rain. From the rain. Aha. Yeah, so the fish is doing everything to do something there. You can see how it is. Water come up. Lingve, pláž. Bývajú tie full moon party, ale bohužiaľ to som nestiel. Ale jasne, to som dostal. Aj u nás v tom hotelovom komplexe, alebo u nás, pozri, sú tie kanáriky. Natočím aj ten bazén, som už ani nenatočil.